Tak přece si ti to vemu zítra do školy. Ne, já si musím připravit. Si to přece jenom píšete ze čtvrtletky, já ti ho vemu zítra. Ne. Si to je v pohodě. Musím ještě hlamu. No to ti taky vemu do školy. Ne, já musím jít zítra na kolo. Proč na kole? Pora něco stalo, ty skurvený. Hej, to je tak zítra, fakt chceš jet na kole zítra? Asi jo. No tak se stavíš u mě a přilbu si nadáš u mě. Jo? Já vše musím říct. Nemusíš. Musím, pojďme asi. Já nemám připravenou češtinu, Martinko. Koho máte na češtinu? Koty. No Koterovou, no, tak to je v pohodě. Tak Jaroska nemáte, tak to je dobrý, ježíš, tak to nemusíš mít. A víš, jak ona křičí? Jen tlustá jak prasa, jinak nic. No, ona křičí jako prase. Ano. To tak bývá, no. Keňan, vstávej. Ty vole. Pane, kamo, ty. Ne, to nevím, kvůli tomu, ale nemusíš padat. Dělej, pojď, zase do tady pojede tvoje máma s tátou, ty vole, s Fordem. No, táta ne. No jo, jenže tady pojede, který za chvíli bude sekat louku s tím, s kobrlikem. Dobrý. Nebude tady s ním sekat louku, tak vstávej. Táta se náží. To je 100%. No, právě, že to nevíš 100%. Vím. Nevíš. Vím. Dělej, vstávej, já to na tebe nebudu čekat. Keňan, vstávej, kurva. Já zavolám tvý máti na koupali, víš, jak je slušná a hodná. Ty by tě takhle viděla v příkopě, ty vole, ožralýho, který mu je blbě, takhle hodil s kolem a ještě který mu padají kalhoty, ty vole, tak by tě zabila pěkně. No fuj, tak stávej a fuj nebude. Já se spálil. No tak to nevadí, tak stávej, ber kolo a jdem. Nevidíš, že to jde, když se chce. No jo, to pivo, to pak těžkou nohy, no. Ještě když to je Krakonoš 12. Víš, kolik jsi měl? No. 4. A jednu zelenou. A víno jsem měl. No právě, víno jsi měl do prdele, já jsem víno neměl, že jo, proto ty jsi navátej a já ne. Víno jsem měl připravil. Ale měli ho dobrý. No, já myslím, že ne. Nádherný, červený. Teď se na sebe koukni, jaký nádherný červený, ale co s tebou udělal. Pohodě. Jo, to vidím. Zapané. Ale hovno, jedem, když pořád ještě nejsme na rovině, kurva, ještě nešlapej. Šlapem. Já ti varuju, nešlapej. Nešlapej, ty byl teďka v příkopě. Keňan, pojď, kurva. Babička bude dneska koukat? Jo, tak kouká furt. Keňan, ale ona tě zná, ona napráská i tebe. Nezná. No to tě zná, to si píš. A vůbec si školy jsem. No to ne, ale ona zná tvojí mamku a ví, kde bydlíš. Jo. No jo, teď já jsem jí to říkal. A ona říkala, že už ví, o koho jde. Ty víš, kde bydlím? Já vím, kde bydlíš, no. Vím, kde bydlí i tvůj táta. Jo. Jo. Já se čuku. A vím, jaký kupuje barák za 1,5 milionu. To ani nevím. To ani nevíš? No. Jsi to včera říkal, ty vole. Jo. No. Už víš? No. Tady vzpomeneš. Jo, tohle usedláčka. No jo, tam to kupuje, no, za 1,5 milionu. Jo. No. To nevíš? Ne. Aha. To je škoda. Nevadí, tak ti spadnou, jo. Jo, to je mrtka skurvená sama. To byla tráva. Ne, tráva jako, ne jako hulení. Normální tráva, sakra. Tak pojď hlavně. Chceš kouřit?
Jo. Teďka nemám, ale zítra budu mít. Jo. No, dost. A jdem teda na kole zítra? Jo. Určitě? Jo. Ale zítra má pršet. Jo. Jo. Ano, stejně. Jeli stejně, jo? Dneska měl prej taky pršet. No, mělo, no. Tak 7 hodin u mě, jo? Dobře. Nemůžu prozvánit, protože nemám kredit. Jo. Tak to je blbý. Mám 2 koruny a něco. Co máš? Už si nepamatuju co. Já mám nekonečno. Jo. No, Nechceš mi to poslat? to nejde zase takhle. Že? Posílat to nejde, to je, že kdyby si chtěl třeba zavolat mamince, jak teďka vypadáš. Nic zavoláme, pro mě přijede. A teď máš kolo přeci. Naložíme kola a pojedem. Pojedem, jo? Pojedem, no jenže já si nepamatuju číslo. To je blbý, a mobil tady nemáš? No, a nepamatuju. No tak máš jeho v seznamu, ne, to číslo? Nemám. Aha. Já si většinou pamatuju, protože nemám umožněno. Aha. Já si ho nepamatuju. Tak to je blbý, že si ho zrovna dneska nepamatuješ. Čím to asi bude, že zrovna dneska si ho nepamatuješ? To bude tou zelenou. Tou zelenou? No, hodně víně, má to víno bylo fakt fantastický. A Dimka konečně to nemůže být? A jo. Konečně nařízení. A jo. Kurvenka, ty. V omezeným množství je nařízení, ale když máš 4, tak... To už taky omezený množství není. Je, furt. A jo. Furt je dobrý. Furt je šťangatej. A jo, to ono, jo. Nařízení. Ale to nařízení, nenastavuj. Na to jo, teďka potom tady jdem. No, na počítej. To nevadí, napiješ se doma, za chvíli tam seš. No, za půl hodiny. Ne. Teď už seš to, na Ježkově kopci. Jo. No jo. Tamhle byl Ondra Nosku, nevidíš? No. Tak to je blbý, no. A jsem naho u tebe. Ne. Už jako jsem Baťo. No, když Baťok zůstane u nás, když zítra si pro něj dojdeš, když se tak do... zpátky, já musím se pro ně. Ne, nemůžem. Musíme. No tak jo, ale přestav vede rovně. Já ti budu vědět. To mě věř, ježíš. Lhal já jsem ti někdy. Ale se nevadí. Ale musíš říct, tu lípku, ať tě sečene Božko pro doktora, hej. Nebo jak to je? Jo, dobře. Božko, raz, 2, 3. Božko, na zdraví. Chápu, co to znamená. Pro doktora za nás. Božko, raz, Božko, na zdraví. Tu, co to znamená. Pro doktora Zelena. La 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 la. Pojď, pojď. No